Ahoj, Martin Zeman, Maker Faire rok 2021. Aktuálně jsem tady taky s Martinem u stánku Carmen. A Martine, poprosím tě, jestli nám můžeš říct něco o firmě Fragaria, ze který teda ty seš, a o produktu Carmen. Tak dobrý den, já jsem Martin Burian, jsem spoluzakladatel firmy Fragaria. My jsme primárně softwarová firma, vyvíjíme softwary na zakázku pro startupy, banky, pro různý klienty. A vlastně ten produkt Carmen je jeden asi z našich dvou vlastních produktů. Vzniknul tak, že my jsme si koupili 3D tiskárnu do práce k Vánocům a vlastně jsme zjistili, že ty běžné tiskárny se ovládají přes SD kartu, to znamená, že aby jsme si něco vytiskli, tak musíme nahrát na SD kartu ten soubor, dojít k tiskárně a vytisknout. A vlastně protože programátoři jsou dost líní, tak řešili, jak to udělat tak, aby k té tiskárně chodit nemuseli a zároveň, aby mohli vidět třeba o víkendu nebo večer, jestli se jim ten tisk jako daří, jestli se nepokazil. A vlastně zjistili, že existuje open source řešení Octoprint, který je jakoby super, my ho máme rádi, ale v některých věcech nám jakoby nevyhovoval, tak jsme si ho upravili a vlastně jsme zjistili, že tenhle problém, který řešíme my, řeší hodně lidí. A tak vlastně vznikla Carmen jakoby řešení, který slouží k tomu, aby my jsme mohli, nebo kdokoliv mohl ovládat ty tiskárny jakoby vzdáleně, což prostě běžným tiskárnám Ender, Prusa jakoby chybí. A jaký je teda rozdíl mezi, řekněme, vámi a Octoprintem? My stavíme na Octoprintu, to je potřeba jakoby říct. A vlastně my řešíme dvě věci. Jednak je tu tiskárnu dostat zabezpečeně do internetu a pak ji jakoby spravovat a ovládat. A my se chceme zaměřit na to ovládání, na tu webovou službu, přes kterou já to jakoby ovládám. A Octoprint je vlastně prostředek pro to, abych já toho byl schopen. A rozdíl tam je malý, ale tím, že třeba školy nebo firmy hledají jakoby už hotové řešení, které nemusí nějak složitě jako nastavovat a upravovat, tak my máme ten jakoby Carmen Pill, který je vlastně jakoby předpřipravený, který, když někomu přijde domů, tak on nastaví Wi-Fi, připojí ho k tomu cloudu a už může pracovat. To znamená, že vlastně my máme rádi Octoprint a máme rádi uživatele, kteří si tohle jakoby postaví sami a jenom se připojí do našeho cloudu a ten Carmen Pill je vlastně pro ty, co to neumí nebo nechtějí se s tím takhle zdržovat. Takže vaše řešení je spíš pro uživatele, kteří chtějí vzít hotové řešení, zapojit minimum nějaký snahy, cokoliv tam řešit, nastavovat, nějaký starosti, instalace a tak dále. A vlastně jenom zapojit, přidělat k tiskárně, podívat se do webového rozhraní a vlastně mít vzdálenou zprávu a mít všechno jako na dlani. Ne, nebo jakoby je to pro oba. Jo? To, co jsi říkal, tak to platí. Plus samozřejmě my jsme rádi za ty, kteří si to svoje řešení místo téhle krabičky připojí do našeho cloudu taky. Jo, protože my jsme primárně jakoby softwarová firma a prostě dělat software a hardware je velký rozdíl. A my tohle máme vlastně jako znouzecnost, protože my stojíme hlavně o ty uživatele v tom cloudu. A pokud prostě to někdo neumí nebo nechce se s tím zabývat, tak my máme pro ně tohle řešení, který ale není pro nás jakoby primární. Pro nás primární řešení je ten cloud. Z toho teda chápu, že když si někdo doma rozběhá svůj vlastní Octoprint, nainstaluje si tam své pluginy a tak pro mě, tak může zaregistrovat si svůj Octoprint do vašeho webového rozhraní a používat ho vlastně v zásadě jako Carmen, akorát že na svém vlastním řešení. Přesně tak. Ti, co tohle umí, kteří si rozumí s Octoprintem, znají Raspberry, umí si tam nainstalovat webkameru, tak i pro ty, nebo to jsou i naši zákazníci pro tu webovou službu Carmen. Moje otázky jsou momentálně asi vyčerpány, tak jenom jestli chcete ještě za vás něco doplnit, případně jak si užíváte Maker Faire a tak podobně. Jo, je to jakoby pro nás první zkušenost. My jsme na Maker Faire chtěli i minulý rok, což nešlo, takže my tady máme docela vyvalený oči, bavíme se, koukáme a je to super. Super, tak jo, tak já moc děkuju za rozhovor, přeju hodně úspěchu a snad se uvidíme třeba příští rok. Budeme rádi. Díky moc, nashle.